A ah, to je ale krásný výhled z mého balkónu. Ruprechte! Ne, promiň, jseš Evian. Tam nějaký parchanti tam sekají strom? To si děláš srandu? Ten strom je nějaký tvrdý. Juju. Proč to? A jo, kluci. Ej, co je? Co pak tady kutíte? Strom. Kutíme strom. Kácíte strom? Hm? Tak to je dobrý, jak se jmenuješ? Já jsem Čeněk. A ty? Jak se jmenuji? Ruprecht, myslím. Asi jo. Já nevím. Hele, tak tamhle to je můj dům. A já tam mám bonbonky, jestli jako nechcete zajít, chápeš? Co jsi nějaký Jarda Kovář? Co mě srovnáváš s pedofilem? Já nejsem žádný Jarda Kovář. Ale fakt, já tam mám bonbonky a já se snažím jenom udržet přátelství s ostatníma lidma, chápeš? Já nechci vás znásilnit nebo tak. No tak jo. Tak, tak pojďte. Tady jsou schody. Mhm. Schod co? Já nevím, ale skáče se potom dobře. Tak, jak se vám líbí můj dům zatím, zvenku? Jo, dobrý, takový červený. Takže tady to je ložnice. A tady spím. Tamhle nahoře balkon, tamhle nahoře balkon, koukejte. A hošanci. A tady ten pokojíček, ve kterým jsou bonbonky. Já jsem spadnul. Jo? Ty, já jsem venku. To bylo vězení, vole. Pojď sem, pojď zpátky. Je tam čokoláda, pojď sem. Jo, dík. Tak a teď vás tady budu věznit. A kde je to čokoláda? Asi tady dávná čokoláda není, co? Tady pupičok. Budete tady na celý život, já vás tady budu týrat každý den. A jdeš tam nějaký jídlo do trezoru? Do trezoru? Jo, jo, můžu. Počkejte. Ale hlavně nepadejte už dolů. Aha. Neboj, strejdo. Je to náš strejda, ne? Já nevím. Ale má hnusnej dům, takže asi jo. Takže chcete... Já mám tam dva klauny. Dva co? Klauny, tady máte. Oh, ryba. Oh. Čeníku. Hej, a nechcete... Hoši. No. Nechcete něco na uspokojení? Jo. Jo, jo. OK, tak tady mám anální kliky. Mám tady buď pro slečinky. Jo. Potom takovej, takovej teplejší. A potom takovej pro drsňáky, jo? Jo, chci tam pro drsňáky. Hej, Ruprte, můžeš si odležit ten krumpajs. Ježiš, já zapomněl, ty jsi Evian, já jsem Ruprt. No, takže tady máte. Tady máte pro dámičky. To chce Evžen. Tady máte pro teploušky. A tady máte pro drsňáky. Oh, to beru. Nemáš cigarety? Cigo? Uh-huh. Hele, podívám se nahoru, ale nevím. A hlavně už nepadejte. Tak co, chceš ten kolík? Hele. Co, jaký kolík? Já už jsem tu věc dávno strčil do zadku. Do zadku? Ej, to padá žádný nejde. Sakra. Hej. Evžene, Čeňku. Hej, Čeňku. Hlavně neutíkej, tam v celé je jsou bramborky. Tak a teď si jdu zapoknout. Kuřátko. Hej, dáš tam ty cigarety, ty Jardo Kováři? Hej, ty opice. Ty nám Jardo Kováři. Ne, jo, cígl jste chtěli, počkejte. A vím si, okej. Jo.
A líbí se vám moje schody? Ne. Tak si naser. Ale počkej, Tiga. Mám dvě Tiga. Ty jsi hloupý jako ten otrok, já takováš. Dvě Tiga pro každýho, nebo jedno? Nebo já mám vlastně dvě Tiga, protože jedno pro jednoho. Jedno pro každýho, chápeš? A to bubla. Takže moment, tady máš, hej, Čeňku, to je pro tebe Čeňku. A tady máš ty Ruprte. Tak, příjemné kouření. A máš oheň? Jo, ten oheň vlastně. Tak tady máte, rozdělte si ho, je to Zippo za 29 tisíc. Ale hlavně nezapalte tady nějaký dřevo, nebo tak, jo. Okej, tak já se jdu lehnout, čau. Ty pirmí. Já si zapálím. Ježiši, tohle chytnout nemělo. Ty jsi debil. Ty jsi debil. Ale... Hlavně, že jsem říkal, nic nezapalovat. Hlavně! Hej, vy debilové, hlavně, že jsem říkal, nic nezapalovat. Tak co? Jsi spokojený? Hej, počkejte! Hej, vraťte se do míhy celý! Vraťte se, no nikam, asi... Konečně jsem se dostal ven. Je, čau, ženy. Ahoj, Ruperty. Chceš mít? Je, jak se odsaď dostal? Tak to je super. Jarda Kovář, musíme si tu zastavit. Skryč se. Klid, kluci, já vám nic nechci udělat. Ne. Hej, počkejte, otevřete mi. Ne. Prosím, otevřete mi. Já mám čokoládu. Ne, já nechci čokoládu. Mám bombóny. Jsou na ně alergický. Mám bombóny. To se přežrotí. Hej. V televizi, musíš se podkopat. Ne, je tady. Ne, prosím, nechte mě bejt. Já mám bombóny. Je tady tedy Jarda Kovář. Pražďo. Hej, počkejte. Hej, jak se o to dostaneme teď? Hej, víte co, já... Zakopej ho dovnitř. Já vás tady budu prcat celý den. Hlubý. Hej, teď střih. A to bude jako o 189 hodin později. A vy řeknete, že vás někde bolí anal, jo? Oh, ještě. A mě nějak bolí anal. Oh.